Který z těch druhů cukroví vám chutná nejvíc, nebo který mají nejradši děti třeba? Děti milují linecký. Prostě oni můžou linecký celý rok a vůbec nezáleží, jsou Vánoce nebo ne. Takže linecký a to je asi tak všechno. Já si myslím, že z toho ostatního oni moc nejedí. Já teda ještě miluju i z dětství vanilkový rohlíčky, už kvůli té vůni té vanilky a té konzistenci toho těsta. No a ještě mám moc ráda maminčiny bezulky, což je takový rodinný recept, který je z vaječných bílků a ořechů a je to takhle pocákaný čokoládou, je to takový, že to jako rozplyne na tom jazyku a člověk má pocit, že je to dietní.